Dobrý den, vážení přátelé. Ukrajina před Majdanem. Co se vlastně dělo, co tomu předcházelo? Je potřeba jít hlouběji do historie. Je to počátek nového milénia, kdy se zjevil v roce 2001 Viktor Janukovič, který představoval prozápadní orientaci Ukrajiny. V roce 2004 se uskutečnila takzvaná oranžová revoluce, z které se poté vydávaly v roce 2005 známky, kdy Viktor Janukovič poměrně dost přesvědčivě zvítězil ve volbách a stal se premiérem Ukrajiny a chtěl směřovat Ukrajinu na západ, Ukrajinu do NATO a Ukrajinu do Evropské unie. Bohužel se ukázalo, že jeho představa byla za prvé lichá a za druhé lidem lhal. Další, kdo v tom byl zamotaný, tak byla Julie Tymošenko, ta je úplně jasná. A s Janukovičem vytvořili takovou dvojku, která v podstatě si začala hrát s ukrajinským lidem a lhali jim. Lhali jim prakticky ve všem. Janukovič velmi brzy poté přistoupil na hru Kremlu a jak Vladimíra Putina, tak Medvěděva. V roce 2010 to ještě jednou zopakoval, tuhle tu rádoby oranžovou revoluci, a opět se stalo to, že ty lidi podvedl. To směřovalo k Majdanu, kdy v roce 2014 si tam Tymošenko začala sypat popel na hlavu. Bylo to velmi groteskní a Janukovič za pomocí speciálních sil ruské armády, myslím si, že to bylo specnáz, se dostal pod ochranu Vladimíra Putina a bydlí v dače někde ministerstva vnitra v Rusku. To je šílený, že takovýmhle způsobem si dokáže někdo s tím obyvatelstvem hrát a velmi k tomu přispěl Západ a Spojené státy. To je potřeba si prostě uvědomit, že to nevzniklo jen tak pro nic za nic. Ty je v tom nechali a výsledkem potom byl Majdan a oddělení Luhanské a Donbaské oblasti od Ukrajiny, ne fakticky, ale geopoliticky. Potom začala ta řežba, která byla, pak samozřejmě jsme všichni s úžasem sledovali prapory Azov, co předváděli na východní Ukrajině za genocidu, jak si vlastní národ, vlastní lidi dokážou dělat neuvěřitelná zvěrstva. Já si troufám tvrdit, že to vůbec nemá nic daleko od například války v Jugoslávii a masakru ve Srebrenici. A ty důsledky potom vygradovaly až v tohleto. V žádném případě ale to neznamená, že bych legitimizoval Vladimíra Putina a to, co předvádí na Ukrajině. On se prostě zbláznil, on už to neunes úplně mimo realitu a to, co se tam děje, je neskutečný a samozřejmě je potřeba to zastavit. Na druhou stranu, buďme ale zase střízliví a trošičku mějme nadhled, protože já se obávám, že to opět nemusí pro Ukrajinu a ukrajinský lid dopadnout dobře. A to teď myslím ve vztahu politickém. Držme se, přátelé, mír je to nejpodstatnější, co vůbec můžeme chtít a můžeme mít a nevážili jsme si toho. A myslím si, že by se opravdu lidé nad sebou měli zamyslet, jak se k sobě chovají a co jsou všechno schopni si udělat. Takhle velmi v kostce, já samozřejmě chápu, že nejsem pro každého, že moje názory mohou být kontroverzní a já ani nechci být pro každého. Nejsem ke koupi ani na prodej.